Když se člověk vypraví jednou do Jizerských hor, tak proč se nevypravit i po druhý? Je to konečná stanice, stejně jako Bílej potok, je to konec světa a dál to nevede. Nacházíme se v Josefově dole a konec světa to vlastně být ani nemusí, protože podle toho, co tady vidím před sebou, tak to může být i jeho samotný začátek. Na rozdíl od Bílého potoka, kde nebylo nic, tak tady nás v tom přivítal tenhle ten kiosek. Ale zázemí je daleko, skoro 2 kilometry a myslím, že se musím vydat tímhletím směrem. Tady je úžasný, že člověk si může tady vybrat mezi peklem a nebem. My jsme si vybrali nebe. V nebi už jsem byl, takhle to tady nevypadalo, takže tohleto nebe asi nebude. Tak jsme na místě, tohleto je teprve to pravý nebe. Josefův důl už dávno není sklářská vesnice, dost se za posledních 35 let změnilo. Tahle ta halůzna mě teda zaujala. Zastávka je tady autobusu, je to zastávka kino, tohleto, ale jako kino vůbec nevypadá. Protože je to nějaká mistrovská škola řemesel a umění. Takže je vidět, že tradice ještě nezanikají. Klasická horská architektura, která je tady dosáhla zastoupena často, tak z toho krásně táhne chlad, což je v letních vedrech docela příjemný. Když opustíte Josefův důl, dostanete se kam jinam než do lesa. Rozcestník lesní brána a zaujala mě protržená přehrada. Protržená přehrada 3 km pro požlutý. Já si myslím, že to prubnu. V potoce jsou rybičky, vystrukují hlavičky. Jsou tam také sardele, vystrukují ploutvičky. Tady samozřejmě se sardele nevyskytují, ale co jsem tady viděl, tak jsou to střevle. Údajně. Les se rozestoupil, krpál snad ustoupí brzo taky. A tady se vytelilo tohle. Myslím, že jsme někde blízko Mariánskohorských bud. Píšou boudy, ale je tady jenom jedna. A vypadá dost opuštěně. A tamhle v dálce je ta druhá. Je zvláštní. Tady to ožilo trošku civilizací najednou. Protržená přehrada je blízko. Tady dokonce nedávno k ní vystavili smírčí kříž, který zezadu vypadá jako kamenej. Z dálky, pardon, vypadá jako kamenej. A jinak je to dřevo. Zdejší obyvatelé využívají obnovitelných zdrojů. A některé obnovitelné zdroje můžou být i zábavný. Když koukáte nejenom po turistických rozcestnících, ale i tady trošku na zem, tak se tady dá najít i takováhle věc. To je hřib. Hnědej. Je nádherný, ale tahle se s tím nebudu. Někdy příště. A mě to prostě nedalo, beru ho. Les se ani nestihl moc rozestoupit. A došli jsme opravdu k této protržené přehradě. Tady je konkrétně přeliv. Tohle to vypadá jako hráz té přehrady. A proč se jmenuje vlastně protržená? Co se tady stalo za první světové války? Přehrada, když se staví, tak se rozhodně nesmí šetřit na materiálu, protože když se šetří na materiálu, tak se vždycky něco stane. Ať už to bylo zemětřesení v Turecku nebo teďka v Maroku. A vzhledem k tomu, k té první světové válce se prostě šetřit muselo na materiálu, protože ten materiál byl samozřejmě použitej jinde. No, bohužel se to protrhlo v roce 1916, myslím, a 60 lidí to zabilo. Tady je někde určitě pomník, půjdu se podívat dál. Tamhle to kamenný, to je ta šoupátková věž. Šoupátková věž se to možná jmenuje proto, že se nějakým způsobem asi po té přehradě přesouvala, ale radši nechci mystifikovat. Už jsem toho nažvalnil docela dost, tak to půjdu radši zjistit přímo na místo. Tady můžete vidět epicentrum samotné zkázy.
spolu teda s šoupátkovou věží. My se potřebujeme dostat tamhle někam nahoru, ale pravděpodobně to není od toho, že by se něco někam šoupalo, i když možný je všecko. Tak konečně adekvátní info. Takže šoupátková proto, že ovládala takzvaný šoupě. No v podstatě to regulovalo průtok. Na samotném konci protržený přehrady je takováhle útulna, je to vlastně kiosek, kde si může každý vzít tak nějak co chce. Okýnko je otevřený asi jenom občas, možná třeba v únoru a ještě jenom v úterý. Zmrzliny ano, nějaký pitíčka. Když už nic, žádný hotovky, tak aspoň tahle ta samoobslužná pípa s kofolou a s pivem Krakonoš. Tady je ten památník v celé své kráse volemovan páskama se jménama těch, který vlastně zahynuli. Šetření na materiálu, no. Válka je vůl, každá válka byla vůl, i ta současná je vůl a vždycky je to o tom, že prostě někdo má tolik moci, že mu nestačí a chce jí víc. To by bylo od protržený přehrady asi všechno. Krásné, surově syrové ráno z nebe z Jizerských hor. Než však vyšlápneme druhou nejvyšší horu Jizerských hor, jezeru. Plán trasy je jasný a vy se budete asi sušit. Ano, opravdu jsme tady včera už byli. Některé cesty se prostě kopírujou. Akorát, že my nepůjdeme dneska tudy, ale tamhle, protože mě zaujaly nějaký vodopády. První vodopád jsme našli. Otázka je, jestli je to skutečně ten jedlovej, protože tady žádný vysvětlení není. Ale je to tady takový divoký. Dole hučí další vodopád, ale to taky nebude ten jedlovej. Ale tenhle ten členitý terén, ten napovídá, že tady bude hučet všecko. Tenhle ten splav rovněž není jedlový vodopád, ale blízká cedule nás... Blízká cedule nás informovala o tom, že tohleto je pekelná tůně. Nevypadá, že je pekelně hluboká, ale bude asi pekelně studená. A ona je to tady celý takový pekelný. Ty skály a ty kořeny, to vypadá jako když je tady někdo naházal na hromadu. Je to nádherný. Členitý terén nás opravdu doved k vodopádu a myslím, že tenhle ten opravdu bude jedlovej. Tady je to takový, ono jich je víc, to je normálně kaskáda celá. A si to zkoukneme opravdu tady z pozice slečny. Někdy bych nevěřil tomu, že Jizerské hory můžou nabídnout i takovou scenérii. Pravý přítok nad vodopády způsobil trošku rozbahněnou krajinu, rozbahněný podloží. Tak nám tady naštěstí postavili tyhle ty dřevěné chodníky. Když členitý terén opustíte, rozprostře se vám les do takovýhle úzký uličky, kterou nám krásně vypanelovali a vypadá nádherně jako z komunistické pohádky. Centrální Austrálie. Vlní se vzduch, dálnice v nekonečnu a v dálce je vidět SUVčko, který za sebou víří prach. Ne, nejsme v Austrálii, jsme pořád ještě v Jizerských horách a ta dálnice je naprosto příšerná. Tohle máme teda za sebou a tohle před sebou a věřím tomu, že to snad brzo skončí, ale tam nahoře by měla být nějaká knejpa, nebo jmenuje se to tam na knejpě, tak možná tam bude i knajpa a doplníme tekutiny. Když se dojde ke knejpě, jmenuje se to tady vyloženě u knejpy, tak jsme zjistili, že jsme se připletli do nějakého road klasiku cyklistického závodu knajpa finish.
nepustí nás dál. Je to tady nějaký celý ošetřený a musíme počkat 10 minut na první peleton, až prostě proběhne. A i když proběhne, nebo projede vlastně, jsou na kole, že jo, tak se máme držet v rigolu, no. Jedem! Tady je pohled na místní velkou klečovou louku, za kterou se tyčí, teďka se už teda moc netyčí, spíš jako tady splývá skoro s okolím hora Jizera. Druhá nejvyšší hora Jizerských hor. Finální cesta na horu Jizeru je lemovaná těmhle butýrkama, co lemovaná. Ona je butrovitá prostě. Nějaká ta lávka, převýšení není tak strašný a jde se to výborně. Cedule říká, že jsme se dostali na úroveň pralesa a když se nad tím tak zamyslím a podívám se na tenhle ten papír, lidi, nechovejte se jako v pralese. Finále ovšem stojí za to. To jsem nečekal. Tam byl jeden úsek, který byl skoro na feratu, ale už se nám tady vytvořili a vynořili panoramata. Potom, co zdoláte tuhle tu stezku, cestu, či jak se tomu nadává vlastně, moc cestu to nepřipomíná, vynoří se kříž s vyhlídkou na hoře Jizera a slyšel jsem o těch, co to scházeli dolů, že to je docela řehole tam vylíst. Fouká tady strašně, dá se sem vylíst po dvou žebřících, z níž jednomu chybí jedna část, ale jinak je tady krásně, je tady obrovský rozhled tamhle na vodní dílo Josefský přehrady, možná to tady upravím, tamhle jsou Krkonoše, vidím vysoký kolo, v dálce možná i Sněžku a tamhle snad Ještěd a tohle to tamhle nějaká fabrika, to budou nějaký Litoměřice nebo něco takového. Stojí to za to. Stojí to za to se sem podívat a opravdu se sem vysápat. Po základním sestupu z Jizery jsem zjistil, že už nemám žádnou vodu. Ale to samozřejmě vůbec nevadí, protože když je na místě stánek, tak široko daleko jenom jeden, protože to je tolik lidí, takže to žízen zažene. Přátelé, našli jsme peklo. Okruh se postupně uzavírá. Tak v pekle už jsem byl taky, ale tohleto peklo to nebylo. Prosluněnej Josefův důl a myslím, že čas někde sednout, hodit krovky nahoru, respektive kopita, když jsme v tom pekle. Po takhle náročném dni a chutném jídle je ideální to zakončit nějakým způsobem epesním a zalíst si do něčeho takového. A to právě provedeme. Když něco začíná, tak to zákonitě i končí. Tohle je poslední pozdrav z Jizerských hor, konkrétně z Josefova dolu. Mějte se krásně a nashledanou zase u něčeho jiného.